Ahoj děti, dneska jsme si pro vás nachystali cvičení chození po rantlíku a podlízání stolečku. Protože cvičíme s lokomocí, tak jsme si nachystali a vyrobili takovýhle společný trička, že? Tak Štěpánek začne. Tady je začátek a bude vždycky chodit po rantlíku dávat jednu nožku před druhou. Výborně. A tady. A po rantlíku, pojď, štipy po rantlíku. A podlaze na stolaček. Výborně. A vrátíme se zpátky tady s podstolačkem znovu. Perfektní. A zase po rantlíku půjdeme. No, po rantlíku, pojď, jedna nožka za druhou, jedna nožka za druhou. Tak, na kladině. A po rantlíku, mama to ukáže, mám po rantlíku ještě jednou. Tak, jedna nožka za druhou, jo, to je pro starší děti, můžou dávat nohu před nohu. Tak, výborně, ještě pojď za mamko, pojď sem tak a řekneme zase dětem ahoj. Zamávej dětem. Udělejte bábičku. No, zamávej dětem. A řekni ahoj děti. Ahoj děti. Zase zítra. Zítra. Zase zítra.